Nevím, kdo to napsal. Kdo by chtěl jít tam? To by ještě bylo co, kdyby jsme mohli vybrat někoho z publika, kdyby někdo jako chtěl open na... mic, to není zlý nápad. A máte jako někdo náhodou něco, co byste chtěli přemýst? Nemáte někdo nějakou takovou jako... Kto něco ví, je výnimočné, alebo úplně jakože zprosté. My vás fakt vezmeme, když něco umíte. Tak vás dobereme. Tak pojďte. Tak Věrka. Jde poliu? Teď se vyzkoušet? Nebojte se. Nebojte se. Co to je Vojta Dyk? Já jsem Vojta, já vám dojdu pro mikrofon. Věra, ano? Ne, mě taky. Ne, tak jo. Tak my to pak zprodukujeme, ne? V klidu, no. V klidu, ještě máte čas. Co se to tu stalo právě? Co se tady teď odehrálo? Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenujete? Volám se Věra Kotvasová a stalo se to, že porota... vyburcovala divákov, že či sa niekto nájde z publika, že by teda niečo chcel predviesť, čo vie. Áno. A moja kamarátka, ktorá sedí vedľa mňa, tak na vás začal... ukázala. Áno. Je to dobrá kamarátka? Chce vám ublížiť, alebo to myslí dobře? Poznáme sa asi pol roka. Vy teď půjdete normálně jako naši soutěžící, je to také nezvyklý postup, protože jste nám přišla z publika, nicméně je to zase takový oživení, moc se těšíme, držíme palce, užijte si to. Trying to hold my breath. Jak je zabiju. Getting led this way. Can let this moment end. You said of a dream in me. Getting louder now. Can let this echo in. Take my hand, you share this with me, who's darling without you. All the shine of a thousand spotlights, all the stars will steal from the night sky, will never be enough. Of gold is still too little. These hands could hold, but all the little never be enough. Never be enough. Never, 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 never for me. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.